And when you love, God's light shines on you. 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 Paní mě včera informovala, že pravděpodobně novináři pravidelně v hodinových intervalech bouchají na dveře bytu, kde bydlí můj syn a jeho matka. A díky tomu se mu značně zhoršil stav. Já jsem s ním byl v kontaktu, on mi psal asi 3:30 ráno. Pokud vy nejste schopni v televizi zjistit, co je to schizofrenie, ani jste si nepozval jednoho experta, aby vysvětlil lidem, co je to schizofrenie. Mě píšou celé republiky, dokonce jeden bývalý poslanec, že se mu to stalo s jeho ženou, ze kterou má 4 děti. A ta žena, ze kterou on má 4 děti, popřela, že má děti, popřela, že má manžela. Já nechápu, jak vůbec můžete vysílat vyjádření psychicky nemocného člověka z politiky. Já vám chci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. Nech si to všichni zapamatuju. Nikdy. Pokud budu odvolaný, fajn. Chci jenom poděkovat panu prezidentovi, který samozřejmě
a moc mu děkuju a jsem strašně rád, že mě podpořil. Chci poděkovat panu senátorovi Čunkovi, který mě podpořil, protože si vážím v těchto chvílích jako této situace, která jako není jednoduchá pro mě. Chci taky poděkovat všem, protože dostávám stovky mailů, SMSek, nestačím děkovat, takže to je všechno. Takže já len chci, protože abyste nechali policii a orgány, které to vyšetřují, pracovat. Já nevidím důvod, aby někteří novináři tady nahrazovali orgány v trestném řízení a vlastně vedli nějakou investigaci a zneužívali psychického stavu mého syna. Považuji to za skandál a pokud je to norma, tak zkuste se nad tím zamyslet.